Že zakopl hned na první překážce. Vrátila se vám do hlavy ta Barcelona, kterou jste mluvil? Hned mi to cvaklo v hlavě, ježíš, snad se to nebo to ani ne ježíš, já jsem si v podstatě nestačil ani skoro nic říct, jenom prostě mě ta událost se běhla zase před očima a pak najednou ve mně něco bouchlo, jakože ne, to se nesmí opakovat. A díky bohu, že se to prostě neopakovalo a já jsem dokázal zrychlit a ještě v tom vyhrát. Jak moc vám pomohlo to, že odpadly rozběhy? To teď nevím ani říct, no, jako já jsem se bál tyhle haly, protože fakt je to hrozná pružina, ale na druhou stranu, když jsem se ráno zbudil, tak už vlastně v té době nějak běžela Lucka Škrobáková, hned jsem se díval na výsledky a hned tam bylo flash interview, jakože se jí běželo dobře a že se na tom dá běhat hodně rychle, což mi tak nějak uklidnilo, protože ona je, dejme tomu, podobný typ, prostě ona je taky trošku vícilovější, takže když se na tom běhá rychle, tak bych na to nemohl běžet i já rychle. V cíli jste měl obrovskou radost, bylo to na vás vidět, dokonce jste si sundal dres, to bylo plánované? Já se přiznám, že dejme tomu tady 2 minuty po doběhu jsem nevěděl ani, co pořádně dělám, takže jsem si sundal dres, to bylo prostě impulzivní jednání, že jsem něčím chtěl prostě mávat a radovat se a najednou jsem včapl ten dres, sundal ze sebe a chtěl jsem tam mávat. A tím, že jsem neměl českou vlajku a ukazoval jsem jenom nápis na dresu, tak to bylo takový impulzivně spíš udělaný. Ty 2 běhy trvaly každý 7,5 sekundy zhruba, předpokládám, že oslava bude mnohem delší. Já doufám, že taky bude mnohem delší a doufám, že taky vydržím mnohem díl než dohromady 15 vteřin, protože jelikož jsem alkohol nepil, ježiš, fakt hrozně dlouho. Vždycky to třeba bylo jenom 1 pivo u večera nebo tahle, ale jako alkohol, ve větším množství, více jak 2 piva. Tak já si myslím, že se najednou si dneska připijeme nějakým šampaňským nebo nějakým panákem prostě na medaili a já zase budu spinkat, protože toho díl, když toho nevydržím. Děkuji. Taky díky. Petře, pokračujeme ještě. To je 3. nejlepší výkon na zlato v hale v historii. Co ty na to? Já jsem zrovna včera mi trenér řekl, že 7,48 a 7,49 se tady běželo v roce 2007. Vyhrál Anier Garcia, takže určitě pro mě je to s tím zakopnutím mohlo to být mnohem lepší. Mohl jsem tady možná atakovat čas 7,44 český rekord, ale mně je to úplně jedno, já mám zlatou medaili a nějaký čas, ten už je vedlejší.